Takže čau, vítám vás u mého dalšího videa a dnes to bude tady. Tady se vám určitě líbí můj chrám. Do popisku vám dám odkaz, teda sít. Je tady se mnou moje ségra. Always. Čauec, jen aby to jako, kdyby tě to zajímalo. To si myslím, že je chytrý. Myslím, že nebuď prostavené video. Tak to ví asi, co tam je, ale moje ségra asi neví, protože tohle nikdy ten chrám neviděla. Viděla na Xboxu. Ale neví jsem. Pak tady železo diamant. Nás to nezajímá, že to je jako tady vidíš. My potřebujeme jako na to. A to je bude... TNT. Ne. Fakt? Nevím. Ty věřím. Ona později to. Yes. Au, au, au. Co dělá? Nekopej do mě. Nekopej do mě. Tak. Tak. Běhneme nahoru. Tady to zaplním. Já, co děláš? Jo. Nevím, co jsi dělala, ale... Teď já vím, že už máš dítě, já vím, že je to na tebe moc těžké, ale... Takže tak, to bylo jen tak. Tedy. Pak si tedy postavíme žebřík, ale ještě na to nemám. Ještě se mi to nechce stavět. Když jsem vzal ty 4. Počkej, tady mi něco nesedí. Tak, ona už odešla. To už jsem asi vyrobil. Dneska se budeme zabydlovat, tak no. A já si myslím, že máme docela dost. Jo, popisy, věc mám jakoby tady. Máme hned 2 diamanty. Tak jo, kam dáme krafťák? Krafťák budeme asi tady. To takhle pec. Ale já to trafit nic nebudu. Víte, už jsem přichystaný. Scénář žádný, to ne. To ne. No, to mám úplně vyplý, protože mám třeba kréka.
byste chtěli, aby někdy ještě Eliška. Tak napište do komentu. Pozvu. No a já si myslím, že jako natáčím 17:46 jako tak já se s váma rozloučím, dávejte odběry, lajky a